Le nostre labbra hanno forme e dimensioni diverse e che ci piacciono o no è come le ha volute madre natura. Da oggi è possibile migliorarle con Lip Gloss City Lips Pro, il rivoluzionario lip gloss facile e veloce da usare che rende le tue labbra morbide e piene in pochi secondi. City Lips Pro contiene ingredienti naturali che sono stati usati in una formula brevettata in grado di volumizzare tutti i tipi di labbra e valorizzare anche quelle più carnose. Questa nuova tendenza del make-up si sta sviluppando negli Stati Uniti come l'alternativa naturale e poco dolorosa alla chirurgia estetica delle labbra, diventata una vera e propria mania tra le star di Hollywood. City Lips Pro offre il look delle celebrità, labbra incredibilmente più carnose, grandi e seducenti. Potrai avere sin da ora il look delle star. Ordina adesso, le scorte sono limitate. Ordina su www.citylipspro.com. Rty můžou mít různý tvar a velikost a pokud se vám nelíbí ty, které vám nadělila matka příroda, teď je můžete vylepšit se City Lips Pro Lip Gloss. Tento revoluční lesk na rty se snadno používá a funguje rychle. Za několik vteřin budou vaše rty plnější a jemnější. City Lips Pro obsahuje přírodní složky smíchané podle jedinečné patentované receptury, která přináší viditelné zvýraznění rtů všech tvarů a velikostí. Vaše rty budou mimořádně krásné a plné. Tento nový hit v kosmetice City Lips Pro vám zajistí vzhled celebrity. Luxusně plné rty, velké a svůdně zvýrazněné na maximum. Vzhled filmových hvězd teď můžete mít i vy. Objednejte hned teď, zásoby jsou omezené. Objednejte City Lips na www.citylipspro.com.